Já teda dneska to ano, já dneska to budu mít asi lov halloweenského vybavení. Já nejdřív dám dokupy sebe a pak mi je to celkem jedno. Už mi běží stream, když tak. Jo. Pak se mi zavřou ty dveře, nebo nezavřou, no. Tak ještě pak musela utekla, protože kde jsem, nebo kde volá. A já už asi vím, kde jsem. Jsi černá Japolána. Jsi na tom vrakovišti, no. Doleva podél drátu běžíš na to, na město Černá Polana, doprava dolů bys běžel jakoby zpátky na Světlojarsk. Aha. Tam je ale militárka. Doprava dolů od tebe. No, tam je ten stany, checkpoint, jo, vím. No. No, já bych spíš nejdřív pořešil jídlo, pití a pak se tam když tak vrátil. Jo, ne, tak říkám, co tam má. Černý Polaně je policajtka nebo ne? Jo, já myslím, že tam je hasičárna. Hasičárna vím, no. Ale policajtka nevím. Ty. Ty vole, Baťoch. Piso. Ty jsi častý, a já taky, já hned beru ksek. Si, kokos zabíjat. Dej mi tady mikina někde, ne? Si vole, izolačka? Spravíme si baťuška? No, tak dobře se vyspalo, tak rychle to skončilo. Jak se spalo? Ty vole, mám slepený oko, docela slušně, no. Ale jinak jo. Tak jsem si nakropil těma pilinama ten lak, ty vole, jak to je ostrý, tyjo, tak to prostě se tam zabodalo. Kur mi to dává bídu, a naštěstí nebudu muset asi kočaři, no. Oh, pinče strovka. Viděla jo, teta. Pojďte, dostaneš sodu mezi dveřma. Ty chodíš, teta, když nic nemáš, ty vole. Včera hraju se Zamarem, ne? No. A on běžel za mnou z toho z Vyšnoje, nebo kde to je. Mm-hmm. A vlastně běží za mnou a potkal Minu, dal jí do baráku, ne? No, pak jsme chcípli, no, a on jde do toho baráku a stoupil si na tu Minu. Na vlastní, oh my god. Stane se, no. No. Ale pobavilo to v tu chvíli. To je jasný, to to by pobavilo jako hodně lidí, jo. Ty vole, cigareta vykouřila za mě zase, to je pravý.
Včera na té vanile, jak s náma vyjebal ten týpek. Jsme šli ze světla do Novodimitrovska. No. A vidím auto, ne, uprostřed jako pole. Říkám, pičo, to auto tam nebejvá, ne, prostě, říkám. Tak chvilku koukám, nikdo nikde. Říkám, já se jdu podívat k tomu autu. Kouknu do auta, motor, svíčka, všechno v pohodě. Jasný. Říkám, tak pecka, tak nasednu a najednou se zvedl týpek, vole, ze země. Oh shit. Ale on tam ležel tak šikovně, víš, že prostě nešel vidět. No, tak jsem vystoupil. Kurva, musím vypnout ovladač, mi to zase dělá pičoviny. Tak jsem vystoupil, no ale dostal mě, ne? Tak Zamar stihl utéct, no ale... Taky ho lokl Zamara. Jasně. Přijde mi to tady vybraný docela, no. Je pár lidí. No to jo, tak našel jsem tu idlahu, tu jen tak nenacházíš, ne? To ne, no, to je item, který si vyrábí člověk. No. A tak vzal jsem si ji do baťušku, kdyby náhodou. Jo, to se hodí, jako no, já si ji taky, když najdu, tak si jak to beru. Včera jaký měl pech ten Zamar. Taky, vole, jsme šli z toho Višnoje, nebo kde to je, vole, nebo jak se to jmenuje, jak dostal tou minou. No. No a stojím v baráku, nehybu se, protože jsem něco dělal v inventáři. A ona mě, to stojíš ty nehybně v tom baráku, a já jo? Ne? A on koukal na jiný barák, kde byl jiný týpek. Oh, no a týpek pak vylez a vysypal ho, ne? A jako na té vanile se to dobře řeže, no, tyhle maso lidský asi, ne, vlčí stejky. Nepapat, ne, nevím, vím. Dobrý. Ale nechal mi tu vlčí hlavu, týpek, kaž, beru. Bude, nebyla on ještě tady. FBI, open up! Flašku skleněnou. No, si to pak prcám a běžím tam, no. To mi Milošku. A ty jsi kde? Já jsem v Berezíně. Berezíně. Právě se rozhoduju, jestli si budu nachytat ryby, nebo si to tady zkusím lutnout a to, no. A budu doufat, že to najdu. Něco. Mě zajímalo, co tady ale dělali vlci v poloně. No mně se taky stalo, že jo, na tom černu, že na mě začali být vlci, jako. Jo, vlastně, To asi dali random třeba. Já si taky myslím, že to je jako víc hodně rozházený, že prostě to. Jo, akorát to ještě třeba neopravili v tom Izurvaju. To si reálně myslím, že ani nikdo už opravovat nebude. To ne, no. Že to prostě takhle nechají, ať si ty hráči jakože zvyknou. Dělám šrubovákem slide ten. Ten kill potichej. Jo. No takovou dálku teta. No, ho chtěla, ona pokesala, no.
A já jí utekla. Ale za začátku to ne, dokud má člověk malou staminu. To jo, no. Ty vole, mosin, jo. Takhle baráčku hozenej. Lelo, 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 já mám koně, vraní koně. Jeden náboj Mosinovi a dva náboje Winchester. Já mám mloka, vole. Ty vole, zabíjak. Úplně velký most, vole, silet, ty vole, pupipaf. Pupipaf. Mi potřebovala víc doleva.
Často ty textury mě tak matou vždycky, vole, to je jak kdyby někdo kde běžel a ona se jenom ta textura vykresluje. Já jsem přišel v háček, jo. Přiření, tak to si děláš kozy, to se mi stalo poprvý. Já přišel o háček, jakože jsi to vytáhl, bylo to bez háčku. Jo. What the fuck? Dělalo mi to jako, že jsem chytil rybu, tak jsem pustil ta, jako to, že jo. A najednou, vole, to, koukám, kde to je, nic, nikde pode mnou nic nebylo. Asi jsem chytil nějakýho, vole, žraloka, který mi to... Třeba to je, jenom jsme do té doby neměli na to štěstí, že ti to utrhne jako ta ryba, víš co? No jako jo, já jsem to takhle pochopil, jako že prostě to bylo nějak takhle, no, ale... A ty nevím... No takhle vím, vím vydávat na muzou, takhle to chvíli, vosklivý, ale vole. Prostě testy k tomu, no, ty vole. Tam běhl špatně, se na to, už se tam nevracím. Musíš na dno od mikroskopu. Tam já ty haly třeba procházím často, protože tam bývají výbušniny. A já jsem měl běžet jako celkově doprava, no. Na tu militárku. Víš, co to je? Já jsem přišel o druhý háček. Jsem bral odnout asi, nebo co? To je divný. Jeden origo, druhý teďka dřevěný, co jsem vyrobil. No možná to byl update, že budeš přicházet o háčky, když nechytneš, no. Žádný update nebyl, ne? No, včera byla nějaká aktualizace, nebo předevčírem, ne? No to jo, to by ti dělalo, ne? Ne až teď. Já jsem od té doby ještě nerybařil. Já jo, a nedělal by to, a co kecá, včera si vybařil. A jo? Jo. Ale ne na červnu, víš co? Ofík jako ofík de facto, víš co? Mělo by to tak být, jak říkáš, no. No ale prostě teď dvakrát za sebou se mi to stalo, tak co ti k tomu mám? Podle mě nějaký bug, nebo něco, spíš. Oh. Nevím, co si mám myslit. Johnny Machete. Musíme do třetice, snad to bude, vole, už. Budli, vole. Bugující pobřeží, vole. Jako kdyby mi tady teďka... Zamarne hraje? Nevíš? Nevím, koukal jsem. Já tím, že často měním ty profily teďka poslední dobou, tak vůbec tam nemám ho ani v přátelích tady. Ale když to přidám do party, to by se chtěl připojit. Jasně, já, mě napadlo ještě ho tam pak přidat do té velké skupiny, ne? No, konečně rybista, ty vole. Šoky se musí jmenovat za Mar, vole, až úplně na konci dole. No, no. Oh
bodlo mě u srdce. Jdem pak díl krmit kachny, vole. Víš, proč je blondýnka s rohlíkem na záchod, jo? Na krmit kachnu? To dá, to starý. Starý. Je starý, ale zná. Tu já mám pocit, že jdu někomu za prdelí, vole. Včera jsem si dal Kill Bill K18. V policejce. Si vole. Dva jsem vypl. To jsi říkal vlastně, že jsi tam dal tu pás, že jo? Ne, ne, to bylo potom ještě v Berezínu v policejce. Tam jsem vypil taky dva týpky, no. Já mám rád na tohle strašně staroje. My jsme byli... Staroje... No, povídej. Dobře, tak to staroje a pionírku. Protože tam, když vlezeš do toho, do kostela a máš pionírku, tak to, tak s tou pionírkou tam jakoby tu zbraň sklopíš, víš co? Toho kostela všude po tom, co tam jakoby, že tam vidíš prostě všude, no. S jinou zbraní tam nevidíš prostě. No, my právě ještě byli v tom Brezinu. Tak jsme byli v policajce a najednou slyšíme kroky, ne? Tak já, my jsme byli v tom prvním patře, jak máš ty středový dveře naproti těm schodům. Jo. Tak já stál právě přímo v nich. No a Zamar byl jakoby, když koukám na ty schody, tak pomílevý, ne? No, tak najednou jeden týpek mrt, já měl jeden náboj brokovnici, mrt dostal hned leho. A za ním druhý, říkám do piči, čím já teď střílet. Tak jsem měl 12 asi nábojů do BK18, právě medvědovky. Jasně. Tak jsem vystřelil párkrát, týpka jsem hitl, ten se běh dolů. A pak se, on šel jakoby, jak máš tu recepci dole a tam je ta místnost no. S tím oknem. No, vím. No, tak tam čupěl, furt vykukoval a já přes takovou malou mezírku, tak jsem po něm vystřelil, hitl jsem ho. No a ten blbec tam furt zůstal, ne? Yeah. Tak dostal ještě jednou a už umřel. Už hají. To nechápu, no, že když člověk dostane jako hit, takže tam zůstane dřepět, ne? Přesně, no. Přitom bych jako se snažil co nejrychlejší, vole, o tom právě vyfilčet. Je to tak? A přesunout se, no. Hm.
Já být zachránit, je to dobrý. A upešu rybiška, vyběhnu tady kousek na kopec a musí na záchod. To nepřijde zase. To zapínal, ještě jsem měl slepený oči, ty vole. Říkám, je ten Halloween, ty vole, musím toho rychle využít, ať pozbírám hodně jako těch... Pozbírám kápě prostě, já jsem na to uchyl, no. Je mi jedno, jestli červená, černá nebo hnědá, prostě jsem magor na to. Hlavně ta kápě je jedna z věcí, která nepromokne, jako no. Každý item, který nemusíš dívat na ofíku, je superovej prostě, no. Jak říkáš, no. Šitíčko na kůži, kde jsem? Ty vole, to bych jsem nabral. Já najdu. Tak já nevím, no já to za chvíli budu tlačit někam směrem, jakoby, aby jsme se sešli. Jo, já jsem na Berezinu furt, úplně dole, jako jsem u té hlavní silnice, u kostelíka jsem, no, na začátku, kde jsem si musel ty ryby nachytat, opíct a to. Myslím, tak pak stejná nejspíš poběží směr Gorka, ne? No, Galkino spíš asi, no. To je to město pod Novým Soborem. Jo, no to nebo v Novém se pak můžeme sejít. Já ty vole přemýšlím, že dojdu až do Petrovky a střihnu to přesto, no. No, tak zkus se nalutit a taky po cestě se zkusím nalutit, co to půjde, že jo. Já nevím, já bych pak zkusil klidně zalehnout. Jako budu, ještě takhle, podívám se do mapy a podle toho, kde budu mít Witchfiry, tak to, tak budu chodit po těch Witchfirech, abych pozbíral tyhle ty kápy a tady ty blbosti, no. Jasný, no. A ty jsi chtěl někoho toho, ne? Čupět teďka u víkendu. Jo, no, to jsem chtěl tak teďka taky říct, že to, že by se mohli zkusit vyčupět ty frajery v té base pod tím, mezi Googlovem a to. Jo. A Novým Soborem. No. No, každopádně můj plán... Dobrý, tak běž, potom ti to řeknu. Já ti to řeknu, co lidi. No, tak jo, tak drž myšlenku. Jo. Dobrý. Zase do chvíli. Yes.
Nekašlela. Tady, já už tady. Jo, jo, taky, taky. Vzpomněla, co ty mi chtěla říkat. Jo, jo, já to mám furt v hlavě. Říkám, že já zjít asi do Novaja Petrovka, tam přes Airfield a sjet k tobě zpátky dolů, jakoby. Teda, jestli přežijem. Ať jsem nemocný a mám hladík. Já budu mít zase jako postavu, co bude žrát jak kuň, ty vole. Včera tamto, ty vole. Já si myslím, že to je teoreticky o tom, jak se ze začátku jakoby ty první jídla, no, jak řešíš. Jakože když se ze začátku hodně najíš, tak si myslím, že pak není tak hladovej, no. Když nějakou chvíli strádá. Ale to je jenom moje domněnka, jako vůbec to tak být nemusí. Co to? Zkažené jabko? Tam někdo byl už. Nevadí. Tam ty. Papala. Než začala bolet. On stihl sníst celý, pak teprve začala bolet. Cuketa. Sušená. Dobrý. Že by já dala dohromady ještě sívole. Upsi, ty jo. Já
to ty nepříkala na mě tady. Koko. Kde jsi, babi, nebo co, babi? Pojď, babi. A je, tam samopaly stříleli. U tebe? Na levou stranu, někde nad rifem, a to znamená, že asi na Arfieldu. Bude zábava. Já nebo Arfield. Když jenom pšíká, tak z toho se dostane sama, ne? Bez prášku. No, to jo, ale když pak začneš kašlat, tak už ne, no. Mě chtělo, aby ty si to nejrychleji někde rozdělal oheň, ať ti to nepřestoupí jakoby do toho druhého stádia, no. Já mám takový pocit, že jdu furt někomu za prdelí, vole. Tak jako střílel tady někdo, no, takže je to možné. To jsou takový borci, co ani nechodí na kopec a rovnou se střílejí jako dole, že ani nechodí nahoru prostě, no. Ne, přede mnou, víš, jak kdyby někdo šel a lutil, protože, vole... Říkám, no, není to nemožný. Dobré ráno. Dobré ráno. Jak se daří, chlapci? Jo, dobrý. Co to je, vyspinkanej do růžova? No, ještě bych asi pospal, ale večer jsem si nechal otevřené okno a ráno mi zbudilo bouchání kapel na parapetě. Hanišu zvěřinec, hovno, dobré ráno, dobré ráno.
Jinak, sorry za včera, už jsem se nepřipojil, ale byl jsem vyšťavený ze včera z toho Dexy. Jasný, v kudu. Ne, jako vůbec jsem nečekal, že dám s tebou 7 hodin v kudu pomalu, nebo kolik to bylo. Mazec. To my máme i větší hitovky tady. Jo, jo, ale jak jsem připojil k Bennymu na ten stream, tak on říká, jsem koukal, že jsem zapl playko, a ty jsi to hrál vlastně od té 11. hodiny a že se furt byl online, ale furt s tebou jsem hrál. No, no, chytlo mě to. Jo, to včera to docela šlo, jako byla sranda a všechno. Jo. Díval jsem se pak ještě zrovna na ty záznamy a ti to potom musím zkrátit a poslat ti to, ať si to směješ. Okay, no, my jsme včera pak šli na Šakal, tady z toho fiku. No. A jsem tam dostal trochu bídu, no. No, tak si myslím, nic nemohu dělat. To ne, no, protože my jsme tam šli do bunkru. No a týpek se v tom bunkru odlogl, ne, tam kde jakoby ho startuješ. Jo. Takže jsem tam dostal bídu. No, když ti to řeknu popravdě, tak včera jsem ti byl přitěží. Nebyl, proč? No, protože ty si všechno pušoval, ty si všechno pozabíjel, já jsem vlastně jenom přihlížel a střílel. To neznamená, že jsi byl přitěží, vole. Jenom... Já si dělám srandu, ale jakože to, že všechno vlastně, co včera pochcípalo, tak to bylo díky tobě, že? No, bych se měl jenom lepší pozici, no, kdyby si stál na mý pozici, tak to zabiješ ty. Jestli bych to vůbec zavřel, že? Tak vystřelil bys jsi určitě. No tak jo, to jsem si tam vystřelil po tom borcovi, co nás zatlačil v té... Počkej, kde jsme to byli? V té radiovce? Ne, to nebyla radiovka vlastně, to byla nějaká ta hlavní budova jenom. Nevím teď, kde myslíš. Já vím, že jsme se fajtili nejvíc v policajtkách vždycky. No, myslím to, jak... Jak jsme dole slyšeli ten granát, tak tam do něčeho šermoval, pak prostřelil ty naše dveře. Fejtisíčku na militárce. No jo, takže bylo to ATC, aha. Jo. Čekaj, já to... A jo, tam jsem to posral, no, docela. No, ne, protože já jsem zjistil, v čem jsem udělal chybu. Já jsem byl v té zadní místnosti a já jsem, jak ty si řekl, že jsi chcípl, tak já jsem v čupu jsem se chtěl jít podívat za roh, jenom že on mezi tím běžel, takže on už měl namířené na mě, jo, on to měl rychleji, než já z toho čupu jsem ho zaměřil a už jsem byl KO, že. Parkat jsem vystřelil, ale byl kohovno. Počkej, já to zkusím. To je škoda, že to je bez těch zvuků. Co? Jo, to video. No, bez těch našich keců. Musíš si tam zaškrtnout nás. Jo, už jsme si to potom včera nastavovali, no. No, jsem to měl taky vyplýnout v těch klipech. Nebo já jsem si vždycky blahově řekl, no, ukládej si klipy, třeba jak jsem hrával fotbal, uděláš potom kompilaci těch gólů a všeho možného, no jasně, píču, vždycky jsem to potom po roce mazal všechno, plno giga. Momentálně se nachází tak ne... Berzino. A ten? Server? Ofik. Jo, super. Sorry. Pohoda. Musím se to sám naučit. Kdy oni spí? Nikdy. Hm,
Benny říká, že o 12 by se připojil. Jo, nejde hrát fotbal, jo. Psal mi Čus, jak to dneska vidíš. Já mám do po nějaké procedury, pak se musím učit. Takže jsem schopný od 12 do 16 hrát, možná i dřív, dám když tak vědět. OK. Ten bude koukat, když mu napíšu, my už hrajem. Po těch včerejších 7 hodinách. No my už hrajem od před hodinou jsme začali s Marty. Marty o kousek dřív jak já. No tak dobře, Benny to nemusí vědět, že jsem začal později než vy. Ale... to vůbec, jako. Mám mu řekni, my už tady dávno hodinu, vole, to. Jeden bomby. Jo, já jsem v tom baraku, kde jsme se odlobili vlastně. Ty seš teď na tom nejlíp, no. Jak to? Na tom Grishinu. No tam, kde jsme všichni odpojili, jo, z toho, jak jsme běželi. No, takže Grishino. Jo. Pro to letiště. No. A vy jste jako pochcipali, nebo co? No, včera, já. Já tam tu postavu mám, no, ale jdu teďka s jinou, no. A já běžím směr na Petrovku. Nová já Petrovka, přes letiště to chci vzít směr dolů. Jakoby na Sobor potom a tady to. Já jsem našel konečně sud po dlouhý době, takže já jdu po sudem nahoru, no. Jo, tu není mapa, počkej, musím mít to. A oni už nejsou Witchfiry, nebo on nemusí být vlastně na každém tom spawnu, už je od nejlýho běžku. Vždycky to bylo týden, tak dívám se, tak já doufám, že ty o to narazil ještě. Čekaj, jste říkali, že jsem... Grishino. Jo, hledám to na té mapě. Vpravo pod letištěm. Pod velkým? Hned. Jo, hned pod velkým letištěm, pravo. Jo, tady Grishino, jo, vidím, militárka. A vy jste teda v Berezině a... Já dostanu na Petrovku, já jsem teďka někde mezi Novodimitrovském a Petrovkou, mám pocit to město. OK, takže já bych musel kolem hradu na Romašku. No, tam jsme byli, to je ten lovecký tábor Romaška. Ano. Abych vám šel naproti a nějak se srazili. Marty, já doufám, že jsi neslyšel příběh o mině. Jaký příběh? Ne? Tak to je dobře. No ten včerejší příběh o té mině, ne? Jo, slyšel. Ty jsi hajzl, vole. Ty jsi hajzl. Ježíš, tu je vlastně stamina. Ano. Slyšel příběh o mině. Servery. Bohužel, sorry no. Ne, dobré. Jo, ale já mám na tom videu zaznamenou tu minu, ale už ne toho borce, co jsem si myslel, že jsi ty, ne? No to jsem mu taky vyprávil, no, že jsi myslel, že to jsem já, protože jsme dělali oba stejně. Vždycky se ptejte, co má ten druhej na sobě, no. Jo. Tak co máš na sobě a po případě, jestli výrazně... Jo, ale já jsem přes okno viděl jenom, že měl nasazenou ušanku, říkám, má asi našel. No a říkám, jo, to budeš ty, jdu dál. A proč jsi ty v tom baráku? A já mu říkám, jo, jsem. No, stalo se. Ale jo, však aspoň blákce včera. Když to řeknu, že jsme s Bennym na tom apokalyptiku si poradně nezastřelili, jen jsme chodili, vole, a furt lutovali a hledali se na té mapě, no tak to byla celkem nuda. Takhle aspoň blákce včera. Přesně tak. Je to něco, co já můžu vyhodit? Jo, já mám malý bagl, tak proto do prdele. Tak, já už jsem ze všem bílým naštěstí.
Já ne, já mám žlutý a blížko, když jsem si žral rybu, tyhle. Já jsem teď našel konzervu neznámýho jídla, no, tak jsem ji tam pustil. Nepotkám vlky, že ne? No už si vyjou, tak možná ne. No něco jsem slyšel v dálce. A radši zdrhám. Muselo být na to, bylo nic. No a za kým běžíš teda? No snažím se k tomu Severogradu, tam na ten sever, jak si říkal, dostat nějak. To běž spíš na Novaja Petrovka, já ze Severogradu už dávno odběh. Nebo tak, tak jsem to myslel, jakože tam tím směrem, na sever. Čekej, já si to radši otevřu tady na tom telefonu, bo to je strašné. No, strašné, to je realistické. Ale ne, protože já mám, jsem plný, v ruce mám revolver, tak vždycky se musím zastavit, zhodit to na zem, vytáhnout si mapu, otevřít mapu, víš? Ale to myslím, že to je strašné. Kde je Jo, tady je vlastně. Já jsem debil. Já jsem kretén. Já jsem to poplet. Aha, takže musím tamhle. Ale jo, vlastně včera se mi něco podařilo, přece. Jak jsem utekl tomu borcovi od toho auta. Jo, to jsem říkal taky Martimu, no, že si utekl na tom pole. Ale dobře si nás počká. Ale že nás to neťuklo, ty vole. A já říkám, je, co tam je to auto? Jdeme. No, co fajtí teďka se zombíkama? Já? Fuck jo. Já si vidím dobře. Já říkám, to dělá parta, to je jak ty jsi slyšel od Jimáka, že se mu to ozývalo, přitom on má úplně skondy, že ze všech nás co hrajem tady, tak má nejlepší setup, co se tam všem mají. Ale ono tak asi teď záleží, jak to má nastavené potom v tom playku, víš? Jak to má hlasité. Poměr hra a parta. No to si můžeš ale upravit všechno. No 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 a říkám, pokud on to má třeba jinak nastavené, tak možná proto to slyším od něho. Počkej, to jsem za severem a to je, já jsem asi... Čekaj. Jo, já jsem mezi Ratnoje a za Prudnoje. Buď brutálně stáhli loot, anebo jsem taky někomu za zadkem, tyhle. No hlavně jako poslední dobou nic nenajdeš v zombíkách, jo? To mě úplně irituje. A to já zase mám docela teďka štěstí. Begára celá pozavíraná, ale žádnou brokovnici jsem nenašel, tyhle. To bych řekl, že bude vyrutěný přede mnou, tyhle. Já tu vpadnu do nějakých baráčků, tak... Ti řeknu, jak je to s tím lootem. Zombici tu jsou. Heh, brousek. Tak
ty, co spawnujou hodně, já už mám dva, no. Když tak už si rovnou nabrousím. Já opravdu na zbraně, ty vole. Já mám taky. Já jsem teď našel SKS-ko, ale je poškozený, no. Já mám červené jídlo, do prdle jsem si našel. No, to je docela úšvih. Skoro zničené, ty vole, i ta optika do píči, a tak to mi tolik nevadí. Čoká 74, ty vole. Na militárním, ne? No, jak je za tím městečkem takový tři stany. A nevím, jak se to tady jmenuje, další K74, VS-ko, ty vole. Nemám jak pobrat. Teď přemýšlím, jestli VS-ko nebo to SKS-ko do piči, no. Vole, rychle nejdla. Za mě SKS-ko. No, do ní nemám náboje, víš, to je to. Neznáme jídlo. Co má za VS-ko za náboje? Masinovky. No. Kolik můžu z toho neznámého jídla sníst? Ještě začne bolet žaludek. No, já najednou jim přikousnutí, abych to eliminoval úplně. No. Jo, ok. A jako třeba a po nějaké čas, po nějaké době se zase najíš? Jo, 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 jakmile mi zmizí raz, šipky nahoru, dva, tak zase to. Tři, ok. A něco vyhodíme, to můžu sebou vzít. Tohle. Dobré, už jsem... ve žlutém. To udělám jinak. Skázka si vemu. Je to hlavně poloautomatická puška, proto já ho mám rád prostě skáčku. Vyhodím Manchesterovku. Skáčku při nejhorším použiju na blízko. Nějaký výbuch? Co to zdálo? Vyser se na toho, chuu. Pič. Pět lidí takhle po ránu, ty vole. Jak pět lidí? Já mám zaplay stream, víš? Je takhle, aha. Ahoj. Ahoj. Tady někde vlastně tyž byly nějaké ty stany nebo něco, ne? Jo, tam to je. Raz, dva, tři.
co to? Co se ti robí? Já jsem tu přicházel k nějaké té továrce a připadalo mi, jak by vyšli z hlavního vchodu, z ničeho nic. Tak jsem pozoroval, jestli náhodou někdo není v okolí, že to je nějaké divné. Ale vypadá, že nic. To je plastová láhev. Co já můžu vyhodit? Aha, a koho začal to krhat? No, tak to přišel do města ty, ne? Ale ne, on krhá někde za mnou. Hromada dřeva, to nechci. Čo, mám zvedlou teplotu do piči? Máš horečku. Druhý stádium nemoci. Právě, že nemám nemoc. Ne. No a mám žlutý teploměr. Asi moje teplo jenom. To ho sprintoval někam? Právě, že vůbec teď. Ale možná taky jenom bůh. Když mám tašku přes rameno, tak nemůžu mít hrudní pistolové pouzdro? Tam jde spíš o to, co máš za vestu. Hrudní pistolové pouzdro je jako slot vesta. Jo tak, to vesta proti propichu, to můžu zahodit. Tak to máš lepší vestu proti propichu, jako teda za mě. No ale zase jsem musel držet furt ten revolver v ruce, no, tak já nevím. No, tak aspoň jsi mohl být furt ve střelu se zbraní, takhle zbraní schováš, budeš dělat zrukama jenom. U koho to žvalo? U mě. Já jsem se lehko, že už tady někde. A divný, že u mě to jde takhle slyšet. Stáhni si mikrák jenom malinko. Lepší? Dva, tři. Teď neslyším, jakoby, že se tam něco děje u tebe, nevím, jestli na tebe zrezumí. Nezva. Se poznáš, zase bude něco takového, nějaká interakce. Tady zřval. Jo, slyšel jsem. No, já jsem to slyšel už teda razantně méně než předtím, takže... Mě to je v pohodě. No nekeci, konečně. Můžu se normálně najít jako člověk. Proskaj. Proč to tady držím jak blbec, když si můžu dát autoran, ty vole, ještě zvlášť, když jdu se sudem, omegu. A Zamar, ty hraješ na klávesnici? Jo, tak jsi to ty. Co, ode mě slyšíš klávesy, nebo co? Ne. Já jsem nevěděl, jestli ty zhrál na klávesce nebo Benny, víš? To tak ne, já. Benny ten tam má jenom ovladače. On sedí u toho, u televize, v gauči. Takže tam by se mu blbě to ovladalo s myší a klavisnici. To určitě jo, no. Je, burlap. Můžu udělat lano? Na svině nemůžu. Jak to? 8 jenom mám. Jo, ještě 4, no. Já vím, no, ale něco vyhodím. Páči to vám musím.
Počkej, to potom potřebuji jeden bodlap nebo? Jo, jeden, ne? Na baťu. Co myslíš s tím bodlapem? No, pytel, sorry. Jo. Jeden ti stačí, jo? Mhm. Jeden pytel, jedno lano. A potom klacik. Ano, to je rozšíření. Tyvo, já věděl, že ho tam teď mám zmizet. Úplně zavčasu jsem odešel, tyvo. Už to tam za mnou někdo trájí, tyvo. A jo, podívám se. Polní vysílačka, ty krávo, úplně poprvé. Hmm. To je místo batohů, to rozšiřuje range klasických vysílaček, no. Batové, tam. Batové. Ratno je, vole. Je chytrýho, že umíš číst, ne? Tak já jsem v té vesnici napravo. Já jsem v Zapudnoje. Jo, ty tam lutíš ty tři militární budovy. No, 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 ty, to je ZD, co to tu je. Mhm. Cold. Yeah. Bizon. Leží nějaký baťok, to je nějaké podezřelé. Tam někdo prošel. A i se mi to škublo. To není dobré. Zombici
Asi jsou v klidu. Asi nic. To neznamená, že tam někdo za bukem nedřepí někde, jo? No jasně, jasně, já jsem takže opatrnější. Já nejsem takový hr. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Dubem, to vepřík je takový honem hr do akce. A ono to je někdy lepší, jako jo? Já vím, no ale... se špatně míří. No moja Petrovka, dva kiláky. A já to mám hlavně z CODček, víš co, zvyklej. Vlastně to horší třeba tady na jídlo a to, no, musíš se umět zase zavčasu zastavit, najíst se a tak dále. Jen myslet na tu postavu, že může být i hladová, no. Tyvole, přichází asi největší open, ty vole, od Frešáckýho, tyvole, to jsem zvedal, jestli přejdu s tím super. Dobre, baťok jsem si vzal. Ty vole! Ježíš! To mi nedělejte do prdele, já jsem starší. Co dobu potichu, že? Už jsem se rozhodl, že odtamtud uteču a zarojem. Zobik. Můj výstřel, jestli jste to někdo slyšel. Jo, ale od tebe. Fakt? Jo. Aha, tak to ještě mám nějaké citlivé. To říkám, to nedělá mikrofon, no jen to říká jak to ono, jak říká Marty, to dělá parta. Že tady bude u té Petrovky vždycky těch zombíků tady, vole, na začátku. Prosím, našel elektrikářskou sadu, tak mi ji vemte. Jak jsem říkal, no, mám ji v bednách, ale... to jsem teďka daleko, no. To byste si musel vracet zpátky starý Sobor, no. No já proto říkám, když ji najdete, jako... no. Jenom a tím má někdo. Já to budu mít sloty. Skleněno. No jestli máš pět lahve, tak to si pak klidně vezmu, protože to je dobrý na tlumiče. Okay. Co tam leží? Helicrash. No jaký on má štěstí. No ale... mám také štěstí, že někdo přiběhne a dá mi. Tyhle, to mi nedělejte. Ježiš, já jsem tak zíčkaný s tou staminou, že na to vždycky zapomenu. To jsou ty komunitáky. Nic, já to začínám stáčet na airfield. Pomalu. Počkej, jeden. Ty jsi teda kde, Zamare? Ratno je, jak je to JZD, jak je tam ta vodárenská věž, nebo co to kurva je. Tak tam na poli jsem zjistil, že tam je ten helicrash. Tak to zrovna vůbec nevím, kde je Ratno. No, ze severa, když na to, na západ.
tím tím směrem. Ratno je, zaputno je, to je vedle sebe. To je před tou Novaja Petrovkou, když jedeš od Světlojarsku. Z té strany. No, já už jsem v Petrovce právě, tak jestli na tebe mám čekat, nebo mám jít dál? Tak počkej, já jsem zkusil. Nejsme, no. Ale nevím, nechceš tu, to asi se ti nechce k tomu helikraši, co? Já ho vidím, no, jako já tam můžu, já ho vidím před celou kouřit. Fakt? Jo. To vidíš na takovou dálku, jo? Na takovou dálku, kámo, já to mám kousek, za stodolu. Za stodolu? Tak se ukáž. To vidím i tu nádrž, no běžím, teďka běžím jakoby od hlavní silnice. Vidím i tu kopuli, i tu nádrž, tu už jsi byl v Petrovce skoro. To znamená, že ty musíš být někde tamhle. Ježíš, to se tak jíbe, vole, že mi z toho bolí oči normálně. Továren. Mám zelený horský baťoch a tu šálu přes hlavu, jo? Jo. A bílou kuklu. Už tě asi... Ty tam běžíš kolem balíku? Ne? Počkej, co to kurva, kde to tam je? No balíky mám před sebou teprve. Směrem od toho, ne? To je někdo jiný! Za tebou, ty vole, otoč se! Za barákem ho musíš mít! Směrem k cestě! Já mám oranžový batoh, jsem teďka na poli napravo od tebe, jo? Okej, okej. Ty jsi u toho žluto-zeleného baráku, ne? Jo. No, tak se dívej směrem k hlavní cestě a tam běžel. Zleva doprava běžel, jakby. Nevidíš ho, že? Ne. Měl takový ten vojenský batoh, co máš vlastně jakby tu středovou a ty dva boční, takové ty vypouklé. Jo. Na, po stranách. Taktický. No. Běžel od toho helikrše už. Ne, nebyl u helikrše. Tak tam půjde možná. On právě běžel jakby od severa po poli, kolem těch balíků. A směrem jakby naproti Vepříkovi, my jsme se minuli. Ty jsi furt někde u toho baraku? Ne, já jsem kousek od něj, ve křoví u stromu. Okej. Tak on bude asi někde v tom lese vedle toho zeleno-žlutého baraku. Protože jsem ho furt neviděl běžet dál. A nebo byl slepý a nevšiml si kreše. Byl bych radši, kdyby byl slepý a nevšiml si mě. Máš se čím bránit, ne? Jako mám, no. Já mám, počkej, mám, abych ti mohl dát aspoň BKčku. Já mám SKJ a Masina, jako já jsem v pohodě, tady si. Jo, ale spíš jako by mě teďka, vole, že jsem tady uprostřed openu, vole, v křovíčku a nevím kudy jít, no. No směrem bych šel do kopce, jak by na sever. Díky za follow, Rango. Díky za follow, kámo. Spíš
jsem se jako za nás do toho kopce smí... podal té cesty. Bohle, tu jsem... Já jsem na poli u balíku, no tak se bojím, že mě někdo sejme, ty vole. A já koukám, jestli tě uvidím a nevidím tě, no. A já jsem možná za barakem až, víš, pro tebe. Ty vole, škoda, jsem ztratil kontakt. Já myslím, že kdyby vás viděl, takže už po vás střílí. A nebo byl no mě postranej, vidět nemohl, protože já jsem byl schovaný v křoví a díval jsem se přes puškohled. A právě v tu chvíli jsem viděl ho běžet a pak se teprve objevil vepřík. Zdravím, jak se dnes daří? Skvěle, Rambo, skvěle. Teďka volá tady, máme někde týpka asi, co u tebe, jak se máš? Jo, já ho neviděl vůbec a přitom jsem koukal jakoby za ty baráčky, no. On byl asi ve špatném úhlu ode mě. No, on, když to byl, by řeknu, ty jsi byl po jeho pravé straně, ale v zadech. Takže by se musel rozlížit, aby si tě všiml. No a když jsem běžel jakoby směrem k tomu helikraši, tak ty jsi byl ode mě napravo, jo? Nalevo. Teď běžím po poli, všimneš si mě? Jsem na tom poli, co bylo přes cestu. Napravo je helikraš, vlevo je pole. A já teďka běžím přes tu cestu. Směrem, jak by k tomu helikraši... Jo, vidím tě. No. Tam si dávej pozor, protože je dost možný, že jestli to bylo ve směru, kam běžel, takže tam bude lutit ten helikraš. Jo. Ale u helikraše jsou furt zombici, tam vůbec nebyl. Ne, dá se asi taky zkusím přesunout. No já zkusím jít dál, jakby nad ten helikraš a zkusím se skrz ten helikraš podívat, jestli ten typ, jestli ho někdo neuvidím. No a nebo tam někde leží a kouká, kdo půjde na ten helikraš, že? No jasně. Mohl zalézt do baráku a bude se dívat z okna. Dá se to, zrovna stavuju Daisy, tak zabijím čas, OK, a na čem hraješ, kámo? Mě tady někdo skákal. No, tak ho tam někde máš. Kde jsi momentálně? Vepřed? U toho baráku. Zeleno-žlutý? Ne, ten samostatný, co je za tím polem. Zatím. Barva baráku hlavně. Střelba! Znova. Ty? Jo, dostal jsem ho. OK, super. Měl ten baťoch? Nevím, vydrž, musím ho dodělat. Ne, měl lovecký baťoch. A to na dálku může být podobný, jako no, otázka je. No dobře, ale jsem tu střelbu slyšel od někud jinud, než jsem viděl toho typka předtím, víš? Aha, tak tam ještě poblíž někdo jiný, tak si krejte zadek. Právě se rozlížím. Ty vole, já takový chill, ne, já si ty jdu se sudem od pláže, ty vole. Dobře, ta střelba, ty jsi střílel někde u toho baraku, co je ten... žlutý, nebo co to je, a má stříbrnou střechu? Je to, počkej. No, je žlutý a má stříbrnou střechu, přesně. No, tak to je vlastně, když se podíváš přes helikraš, tak já jsem až za ním, přesně v křovi. Ale ten typek musí být víc zpravo ode mě. Že on běžel jakby na tu...
jsou dva typy hráčů. Jeden jde ke střelbě, druhý jde od střelby. Jo, ale on odsaď odcházel ještě dřív, než byla ta střelba. Já ti rozumím, a to se může vracet, jako víš, že říkám, že jsou dva typy hráčů. Někdo jde od střelby a někdo jde ke střelby. Jsou dvě možnosti, buď to tam budete mít za chvíli ještě návštěvu, anebo to, anebo bude ticho po Těšíně. A bych potřeboval tu sadu na to opravení těch zbraní, ty vole. Já mám myslím dvě nebo kolik. Jednu jsem se odpěl. Já teďka běžím směrem k tobě, jakoby, přes les a nad ten helikraž. Jo, hledám tě a nemůžu tě najít. Já jsem pod horizontem, Jo, tak proto. No. Počkej, jeden, dva... Pěkná akcička, díky. Tři zombiky vidím. Jak daleko jsi ty od toho helikraše? Je ten helikrash a od něho směrem jakby tady na to vrch, na, k tomu vrchnímu lesu je to zabradlí dřevěné. No. Tak hned před tím zabradlím je jedno křoví oranžové a v něm sedím já. A když to řeknu, tak k té helině mám asi nějakých, kolik to může být, 200 metrů. Už tě vidím. Přibíháš k němu, jo, zelený ten baťok. No, napravo jsem od tebe. Dívej se, stojím. Napravo. Dívej se spíš. Jo, už tě vidím. No, tady. Tak pojďme trošku dál. Ať si to opravíš. Ty vole, vepřík zabiják, no. Ty vole. Dostal SKčkem. Tady ta sada, ale dobré, ještě jako nepolevu, jo, ještě to může být ten jeden. Ten už je tvůj? No, že když jsem ztratil kontakt, tak... Tvojka, ale asi ti sdělám, kámo. V klidu. Čo, ale to byla sranda, vole, vy jste se minuli snad o takých 30 metrů. To tak je, no, na ofíku, že nepotkáváš hráče a divíš se tomu a pak ty vole, takhle když jdeš ve dvou, tak najednou vidíš proč, ty vole, protože se miníte o pár metrů, ty vole, a ani o sobě nevíte. To včera, jak jsme šli na tu militárku, tak kdyby jsme šli ještě tak, vole, 5 sekund, tak se s těma týpkama taky potkáme, vole, z tváře do tváře, když jsme se chvíli koukali, ty vole. Jasně, no. Elektrikářskou sadu asi nemáš, co, u sebe? Kolik vydrž? Ne. Můžeš si vzít zbytek, ty sady. Jo, počkej, co jsem ti to chtěl. Ty jsi chtěl tu, Perlahev? Ne, já mám. Jo, ty to máš. Chtěl já jako Marty. Jo, vlastně, jo, Marty. Tady máš. Tu jsem ještě měl u sebe čeliška. Ty vole, to víš, že s tím budem vidět, jak svině. Já vím, no ale tak... Pásky, jo? Jo. To jste jenom dva, ty vole, tak to nemusíte nosit. No tak, poznáte, ono to je stejně jak jedno, dívej se, co my máme za bugly, vole. Svítíme jak žárovky. Ty jo, já mám zelený, no, aspoň. No, kříklavě zelený, no, to si vzpomal. No, ono to je jedno, jakou barvu máš, no. Tak co, kdo se obětuje, kdo tam jde k tomu? Jeden kraje, druhý běží. No, a ten, co má víc slotů volných, no. Počkej, kolik já mám? Já jsem docela full už, no. Teďka jsem vybral týpka, bo měl mrtě žrádla. Tak já můžu tohle povyhazovat. A po případě třeba jenom jednu zbraň na zádech, ať můžeš tu zbraň, co tam bude ležet, tak sebrat, nebo když tam budou dvě, tak ať můžeš sebrat jednu zbraň druhou do ruky. No. Já ti tu nechám tyhle věci, jo? Co ty necháš? No, jenom mu to hlídej, on za chvilku se vrátí. No, snad. No, my jsme docela daleko, ale já přes tu rozbitou optiku tam moc nevidím, abych ho když tak pokryl. Tady máš. Na zemi. Tam je k ničemu tato optika. Ale ne, zbraň ty vole, ne. Čekaj, já se vyhodím. Má savanu, ne? Nebo co? Nebo má tundru. Čekaj, ty vole, přikuj, ty vole. S tím umí nejlíp.
To je fakt. Kapci si vemu. Kam šlo to, co to, Tundra? A tady někde na zemi to všechno je. Počkej, kam vzdal tu sadu, když máš to? A jí opravím tu Tundru. Jo, počkej, tady jsem do tu sadu, jsem si našel, že jsem ji zbalil. Mapu momentálně nepotřebuju. Dobré, zbytek je tvoje. Já to zkusím takhle, s nožem. Když po tobě začne u toho helikryše někdo střílet, tak běhej ze strany na stranu. Vrať se ještě, vrať se, prosím tě. Proč? Já ti dám zbraň, co máš čím kryt, já mám aura. Ale ne, já mám to bekačko, mám revolver. Jo, tak tím se fakt ukryješ. Tady ale máš aura pode mnou. Má full auto. Jo tak, dobrý, dík. A já jsem to spíš jako chtěl, že to, víš, potichu vystřílet. Já ti rozumím, no, ale když tam někdo naběhne, tak... No jasně. Ať ho rychlejš vysypeš. Dobré. Ještě jsem si to mohl dát na rychlo, že? Jo, tak, mám. Já kreju, no. Díkej. A měl by být spíš tam někde v tom, ten barak, co je napravo, jo? A já koukám tak všude. Desetkrát oběhnout, jako jo, to se nestakujte na jedno místo, kde byl jediný hráč naposled. Jo, jenom říkám jako, že Kudma běžel. Čekaj, jak to tu uděláme? Kluci, asi vás potřebuji nějak rozdělit. Tak se necukejte. Hlavně nekřič. No, když stáhneš na PS-ko, můžeme někdy zahrát, klidně. Jdeš, nejdeš? Či jak to říkal to zabíjení ze zadu? Přijdu a co zmačknu? Ne. Pravý, levý? Tak ne. Nepodařilo se, asi jsem byl daleko. To byl jeden. Když si tě nevšimnou, tak to jenom proluď. Ty stojí docela daleko tam ty. To jenom proluď a nechaj no, tam. No ale to by bylo potom nebezpečné, že se ke mně jeden přiblíží, vole jsem v hajzlu, víš. Už bych potom musel běžet. Pohybím na celou frontu, já to vždycky radši potichu pozabijím. Tam stojí dva naproti sobě, takže... No já vím, nevím, neboj, mám dobrou taktiku. No je dobré, dobré. Zombie starosti. Pojď. To je debil, co otočil. Já chtěl odlovit na tu tundru, tak ti toto, no. Vystřílený. To ono je stejně slyšený. A. Už? Jo. Nestřílej, ser na to. Radši, ať, když tak zdechnu já, než abychom se prozradili oba dva. A to bylo omylem, vole, jsem si zavadil nižšího klávesu. Jo tak, já bychom, že jsi mi snažil pomoct. Ne, jsem moc odtočil myš a... Čuknul si levý. Jo, přesně, vole. Kluci, nevím, jaké máte klávesnice? To byla Fury. Nechci jako značku, jestli kancelářské obyčejné, anebo prostě ty herní, trošku lepší, mechanické. Mechanickou nemám, ale mám trošku lepší. Bo já jsem kdysi měl obyčejnou, pak jsem si koupil mechanickou a normálně jsem si nezvyk, že já jsem měl těžké prsty. Já jsem občas sám sobě zmačkl klávesu. Takže třeba aj kolikrát jsem vystřelil nebo něco. Jasně, ty vole, nejsem si zvykl na to. A teďka tady mířím, ne? A nezvedl jsem si myš a bum, tlačítkem o klávesu.
ty zvedáš myš, jo? No, jsem tam, jak kdy, jako. Já to znám pár takových hráčů, ale nedokážu to pochopit moc, no. Proč? Nevím. Prostě to je úplně mimo mě. Za mě chemické. Musí mít myš stále kontakt s kolekou. Víš, co jsem slyšel teďka, okay. Jak daleko to může být od té heliny? Počkej, já mám dálkoměr. Ne, myslím ty jako ty věci, víš? Jak daleko se musím pohybovat až? Jenom kolem ní, že to mělo být. Tam to okolo. Ale si to izolace. Dlouho nezdržuji prostě, no. Já nebo... A hlavně když lutíš, tak se u toho hejbej. I v inventáři, když seš a to chodíš zleva doprava, tak se furt hejbeš. Vychr tu je, vychr z hor. Počkej, a tady u té se dá vlez dovnitř? Ne, u téhle ne. Počkej, to byla vlastně americká, jo jo, tak proto. No nic moc, kluci. Tak pojď, poběž. Jo jo. Tak typek byl asi posraný a nechtěl tam jít tomu heli crashy. Máš tam zpátky to, tundru? Jo. Jestli chceš, tak si můžeš vzít. No já si nechám to SKáčko. Tady máš boty, tady je zbraň, to tam bylo. To tam bylo. Tady. Točko tam bylo, jo. A tohle. No, a to je všechno, jinak zbytek z toho za hovno. Ty boty si vem, jsou dobré. Nechci, já si nechám ty, co mám. OK. Tak já vezmu Martimu, no, do džungla. Ne. Nechceš? To je hlasitý. To je hlasitý právě, no. Aha. Já jedině trailovky, nebo bojové boty, anebo čuratovky vyrobený. Nic jiného nenosím. Tak si pojď ještě chrešácky. Bereš to kačko? Já jsem si vzal zpátky toho aura, takže si to klidně vem. Ok, tak já to vyměním s čím? Místo té blazy? Dá místo bekačka? No to určitě bych vyměnil za bekačku. Že bys to vyměnil? Jo. Tak jestli chceš broky? Máš? Nechci, nechci. Potřebuješ? Tak já někomu vem, kdyby náhodou. No tak to se klidně vezím, jako pak, no, když se potkáme. Jo, jo. To co nejvíc. Ať jsme jak ještě, kolik mám ještě 20 místa. Hned jsem tu. Raz, dva, tři.
jo, jsem tu. Jo. Co ty jsi to tam nechal? To pekačko. Jo, dobrý, z toho nic nepotřebuju. A kam jsi šel? Já jsem za tebou v tom křoví, vole. Jo. Já jsem se díval právě, jestli náhodou někdo si nevšiml, že tu je ten helikrát, jestli by neběžel. Že furt čudí, víš? No, asi jdem do hajzlu spíš, odsaď. Jo, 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 já jsem čekal na tebe, ty vole. Tady budeme se řešit, kdo je jak naložený, ty vole, podle toho, jak běžíme. Tam vyskočí, řeknu ti, Marty. Já tam tady na ty postavě zaplý, no, ale říkám si tak jako... Jsem to řekl sice nahlas, ale říkal jsem si tak jako pro sebe, no. Když teďka pokácím strom, tady, tak někdo půjde okolo, zjistí mi to, kdo to má. Škoda, že jsem mu zničil ten baťoch bojovej, ale bych si ho vzal. No a kam máme plánu jít my teda? Nějak k Martimu, ne? Asi. Asi jo, no. No já bych chtěl pak jít čupět tu bejzu, no. Protože si myslím, že borci budou aktivní teďka jako o víkendu. Klidio, pidio. No ale ať se nevypečím tak jak včera, protože nemáme moc těch nábojů, ne do těch zbraní. Nebudem rejdit, budem čekat, jestli se někdo ukáže u brány. Nebo včerejší boje doplatili, teda ve včerejších bojích jsme doplatili na to, že jsme nebyli moc připraveni. Nebyli zasoby na boji. Ježiš, já budu muset odskočit, kucí. Jak to? Jde ke mně mamka moje, víš, a nese mi pánev elektrickou, okay, velkou. Na jak dlouho asi? Nevím, mám, za 10 minut tam mám bej, takže se jdu teďka oblíc. A nevím, ne, to... Tak víš zhruba jako odhad, jestli to bude hodina, nebo jestli dřív? Jako se to dřív se vrátím. Právě přemýšlím, jak to tam, jak to pořešit, kde tě nechat. Já se odlognu asi tam někde v lese, každopádně. Jako ty můžeš jít klidně za Mara jako napřed, já vás pak nějak doženu. Že Marty je? Když jsi říkal? Hele, cílová to je mezi Googlovem a Novým Soborem. Když bys šel z Googlova na Nový Sobor, tak vede cesta ještě jakoby prašná zhruba uprostřed mezi těma městama. Vidím. Do levý strany dolů a je tam farma jedna. Tak v té farmě je bejská, no. A tu bysme potřebovali zlikvidovat, protože to je blízko. No, se tady odlognu, teda. Jo, dobré. Dám do mapy, podle toho se zorientuju. Takže já jsem... Tady... takže já bych musel obejít... letiště...